Krásný den, já vás zdravím u nového videa. Dneska to máme čtvrtek 26. ledna a Jarda má dneska a zítra náhradní volno, takže s náma doma. A my jsme teďka akorát Teušku s Leuškou zabalili a vyrážíme teďka směr obchod. Jinak Sárinka je dneska ode dneška až do neděle s babičkou, jeli na lyže, takže tady na lepším místě. A my teďka akorát s holkama vyrážíme teda do obchodu a Teušce jsme slíbili, že jí koupíme nějaké pohádky, protože ona k narozeninám dostala takový CD přehrávač. My máme jenom dvě pohádky, dvě CDčka, máme Dášenku a máme pejská kočičku a už to máme tak strašně naposlouchaný, že musíme koupit nějakou novou pohádku, takže jdeme teďka asi do nějakých levných knih nebo tak nějak se někam podíváme, kde mají takhle CDčka, protože já jsem strašně dlouho nekupovala žádné CDčka a vůbec už nevím, kde se to prodává, takže jdeme teďka prolézt, nejspíš asi do Olympie pojedeme a tam určitě bude nějaký větší výběr a tak koupíme nějaké nové pohádky, takže jdeme na to. My už jsme doma, možná v pozadí uslyšíte pohádku, protože už jsme jeli do CD přehrávače a koupili jsme tady takovýhle klasický pohádky pro nejmenší od Boženy Němcové. Jsou tam takové úplně klasické pohádky, jako o Tesánek, o Smolíčkovi, je tam červená Karkulka, takže takováhle klasika a potom jsme ještě koupili takhle Rákosnička a nebylo to teda vůbec nic lehkého, protože jsme si mysleli, že třeba koupíme něco v nějakých levných knihách, ale to jsme tam vůbec nesehnali. Měli akorát normálně klasický knihkupectví, ale tam třeba za to jedno CDčko chtěli klidně 350 Kč, takže to jsme celkem jako byli překvapeni, kolik to stojí. Tady to jsme naštěstí sehnali za celkem slušný peníze. Myslím, tady tohle stalo nějaký 116 Kč, tohle 129, takže jsme byli úspěšní a máme i nějaké pohádky. A potom jsme si ještě s Jardou koupili tady takhle pekingskou polívku, hrozně dlouho jsme ji neměli, možná tak rok a půl, tak jsme dostali chuť, tak jsme si takhle koupili jenom takhle rychle pekingskou polívku na doma. Máme tu nový den a my jsme dneska nechali taťku s Leuškou doma a vyrazili jsme s Teuškou do Futura. Dneska jsme teda vyrazili do obchoďáku znova, protože Teuška chtěla ještě koupit nějaké trička do školky a tak, trička s dlouhým rukávem, protože tak nějak už jsem se další vyřadila, protože už jsou buď takový vytahaný nebo prostě už špinavý a tak, takže už to není jako... Už to není ono a aspoň takový ze tři trička koupíme. A tak jsme vyrazili do Futura, protože tam mají jednak Sinsej a jednak tam mají i Pepko. Tak se podíváme, co všechno tam mají, protože teďka jsem byla v Pepku a nic moc se mi nelíbilo. Tak uvidíme, co se bude líbit Teušce a aspoň doufám, že nějaký ty ze tři trička seženeme. Tak jdeme se podívat.
jsme teda byli s Teuškou úspěšní při nakupování a byli jsme teda v Pepku a v Simsej a v Pepku teda nic moc neměli, tam jsme koupili opravdu jenom tohle jedno tričko v té velikosti pro ty takový ty starší děti, ale ještě ne školáky, taková ta velikost 116, tak tam opravdu nic moc nebylo, buď to bylo s krátkým rukávem, nebo to bylo prostě, měli toho na výběr opravdu strašně málo. Teuška si tam vybrala jenom tady tohohle pudlíka s tady s těma flitrama, ale ono tam opravdu nic moc lepšího nebylo, takže tam jsme koupili jenom v Pepku tohle. Potom jsme teda navštívili Sinsei a tam jsme nakoupili trošku líp. Tam se trošku líp vybíralo, protože toho měli víc a tam si Teuška vybrala takovou tlapkovou patrolu za 99, tuším, ano, 99. A takhle to stejný tričko a v zmíní a taky za, tuším, 99 korun. Takže to jsme koupili Teušce. Ale už co jsme tak něco vybrali, tady dostala takovéhle tepláčky, mi se strašně líbilo, že v tom Sinsei oni měli to oblečení opravdu celkem takový hubenoučky na hubený děti. Když to jinde prostě seženou opravdu věci, které strašně plandají, tak jsme takhle koupili ještě jedny tepláčky. Já jsem před nějakou dobu kupovala v Pepku, ale chtěla jsem mi koupit ještě jedny a stály 69 korun, takže super. A potom jsme ještě koupili do školky takhle nějaké trička. Ve velikosti 104 za 79 korun, to bylo za 89 korun a hrozně si měly být taky takovýhle kytičky, takový tlumený obrázky, byť jsou to teda obrázky, které jsem úplně nechtěla, ale není to nějaký extra hočo kočo, tak tady má kočičky a tady má takovéhle kytičky. A pro Sárinku, která je teďka s babičkou na lyžích, tak jsme koupili aspoň takovouhle mikinku, je to krásná takováhle starorůžová a hrozně se mě líbila, tak doufám, že se i jí bude líbit a stále jen 159 korun ve velikosti 134. Tak myslím si, že bude spokojená. My teď máme zase výtvarné od okénko, hnedka takhle při pondělku ráno. My jsme se akorát teďka vrátili z Brna a byli jsme v Albertu ještě koupit taťkovi svačinu rychle. A v Albertu jsme narazili na takovouhle vyškrabávací záležitost. Je to vlastně takový papír, který je barevný a potažený takovým černým, jakoby seškrabávací vrstvou. A holky si takhle vyškrabávají vlastní obrázky. Vzali si zrovna nějaký jednorožce, nebo co to tam bylo. A tak se ještě vyškrabávají takovýhle. No, super. Tak se tady teďka takhle zabavujou výtvarkou. Tak máme tu pondělí, je víkend za námi a já vám za chvilku ukážu, co jsme s Jardou všechno o víkendu dělali, s čím jsme se tak nějak zabavili. A jinak teda Sárinku jsme ještě od čtvrtka neviděli, protože zůstala u babičky, nechala si ji až do dneška. Dneska ji odvedla do školy a my ji potom akorát odpoledne vyzvedneme. Jinak dneska ráno jsme teda jeli i s Jardou do Brna. Jeli jsme ho odvést do práce a potom jsme udělali takový menší nákup, tak vám to můžu za chvilku ukázat, co jsem všechno nakoupila. A říkala jsem si, že bych nakoupila třeba na rohlíku, protože mám obě holky doma, mám doma Teušku i Leušku. Teušce úplně nebylo nějak, ne že nebylo dobře, ale kašle, takže jsme už tě nechali dneska a zítra by se mi nechala doma, uvidíme ve středu, jak bude vypadat. Takže doma, tak jsem si říkala, jestli si mám ušetřit nervy a udělat nákup na rohlíku, ale pak když jsem zase viděla ty ceny, když jsem to tak nějak kontrolovala, co všechno bylo včera v akci, tak jsem si říkala, ne, radši ušetřím peníze a zkusím to s holkama v obchodě, takže jsme udělali takový menší nákup. A říkám menší, ale je zajímavé, že dřív jsem říkala menší nákup a nechala jsem tam 500, teď řeknu, že udělám menší nákup a nechám tam 1000, takže jsem udělala prostě takový nákup všeho, co bylo potřeba. Docházela mi třeba taková mouka, cukr a takovýhle věci, takže to jsem potřebovala doplnit, docházela mi i prací prášek, takže to jsou věci, které jsou trošku dražší, takže jsem udělala takový menší zásoby. Tady mám takový nákup věcí, které nám jako tak nějak chyběly, co už jsme tak nějak o víkendu stihli zpracovat, jako třeba tady takhle brambory, které jsme opravdu o víkendu hodně dojedli, tak už máme tak možná sotva na polívku, tak jsem potřebovala dokoupit. Potom jsem tady koupila cukr, krupici, hladkou mouku, prostě takový ty klasiky. No a už jsem pak jela třeba takovouhle pro radost Jardovi, on to má hrozně rád ty ryby, tak jsem koupila takhle pepřenky, mám hrozně ráda právě v tom Lidlu, tam jsou celkem dobrý a není to ani moc drahý, sobě jsem si tady koupila, no sobě aj Teušce, ona má hrozně ráda mozzarellu, tak jsem koupila, byla myslím v akci za nějakých, tuším, že 21 korun, možná bych ho někde sehnala levněji, nevím, ale zatím to byla jedna z nejlevnějších mozzarel, kterou jsem poslední dobu viděla, takže jsem koupila takhle 4 kusy. Těm mozzarelám jsem takhle koupila tady tohle Italiano bazalkové pesto, vždycky když jsou v Lidlu, tak ho koupím, protože mi strašně moc chutná, je fakt moc dobrý a je ho tam celkem dost. Potom jsem na dnešní oběd koupila takhle tofu, my jsme po víkendu opravdu tak nějak přemasovaní, protože jednak jsme měli předtím poměrně hodně kuřat, to jsme jedli snad 2 nebo 3 dny.
a o víkendu jsme udělali krkovičku s vytaženou z mrazáku. Tak jsem si říkala, že teďka bychom mohli udělat spíš něco odlehčenějšího, tak jsem koupila tady takhle krájený rajčata v plechovce a takhle uděláme s tím tofu a uděláme to s rýžou. Ještě nevím úplně, jak to budu dělat, ale zatím asi základ je k takový, že uděláme tofu s rajčaty a ještě jsem k tomu koupila i takhle cuketu a mrkev, takže uděláme možná takovou nějakou zeleninovou pánev, rajčata, cuketa, trocha mrkve s tofu a budeme to dávat s rýží, uděláme takovouhle asi light verzi. Za něco nasvačím do školy, tak jsem koupila tady to Monte alla verze z Lidlu, protože vychází poměrně hodně levně, myslím si, že tak možná ještě o třetinu levněji než takový to klasický Monte. Ono myslím v té ceně za těch 32 korun nebo za kolik to oni teďka prodávají v Lidlu, tak jsou v Monte verze jenom po těch čtyřech kusech, takže de facto jsou ještě takhle dvě navíc. Takže to kupuju vždycky v Lidlu, to Monte už jsem se tak nějak odnaučila kupovat. Potom nám docházela prací prášek po tom horlivém prání víkendovém a kupuju vždycky vlastně v Lidlu tady ten Formil anebo v DMku tu jejich značku, ale teďka vlastně do DMka úplně nemám cestu, tak jsem koupila takhle v Lidlu. Kupuju radši ten Sipkej, ale teďka tam a ten Sipkej neměli, tak jsem koupila tady ten Formil v tekutý variantě. Je tam 30 praní a vychází to na nějakých 80 korun, takže jsem koupila tady toto pro tentokrát. Potom mě holky uprosily, že by si dali hrozně rádi nugetky, protože jsme dlouho v Mekáči nebyli, tak jsem si říkala, že proč ne, oni to měli teďka v akci, že jsem, myslím, tuším, že při nákupu dvou tady těchto balení, ještě jedno balení mám už v mrazáku, tak to vycházelo na nějakých 45 korun, tak jsem vlastně jim takhle udělal radost, dáme si to třeba s nějakou bramborovou kaší a uděláme si to v té horkovzdušné fritéze a na večeři třeba nebo tak. Potom se mi tam objevil nějaký okurek, Teuška se k němu přiznala, že ho tam hodila, a vůbec nevím, zjistila jsem to až při placení, že se mi tam objevil v koši nějaký neznámý okurek. Potom teda mrkev, to mám na ten dnešní oběd, nebo holky mají třeba rádi mrkev jen tak voškrouhlanou, jenom jako na chroupání třeba. Takže takhle mrkvička. Potom nám o víkendu došly piškoty, no a potom holky si tady vybrali v Lidlu nějaké tady tyhle jejich lastominy. Tak to jsem teda taky úplně nechtěla kupovat, ale už kapustu, že to chce vyzkoušet, tak jsem mi říkala, že asi to úplně chutná nebude. No když tak si to dáme třeba do jogurtu nebo nějak tak. Potom jsme tam, už se do toho teda holky pustili. Objevili jsme tam v Lidlu tady tyhle jednorožce, tady ty jsou s kečupovou přichutí, tyhle jsou se solí. A mě to musím v akci teďka za nějakých 15 korun a holkám to hrozně chutná, vůbec já to nechápu proč, ale hrozně jim to chutná, takže jsem jim to koupila a oni to mají rádi prostě, takže byla radost veliká. Potom jsem ještě zapomněla ukázat takhle rýžovou kaši, kterou jsem dneska holkám koupila, je to super věc, dobře se s tím pracuje a je to super i třeba na zahušťování různých omáček, takže za mě super rýžová kaše. Potom tady máme tady tuhle veku, kterou prodávají v Lidlu a tuším, že jsem podobnou viděla i právě v Albertu a je fakt strašně dobrá. A mám ji hrozně ráda právě třeba jenom takhle jako zapečenou s nějakým sýrem, s rajčaty, mozzarellou a s tím bazalkovým pestem, takže vždycky dělám takovýhle jakoby sandwich v panini makeru nebo čistě jenom jakoby takovou lehce opečenou topinku právě třeba k nějakým tady tímhle typům salátu právě ještě třeba se sýrem a tak, takže za mě to je strašně dobrá veka. A hrozně ráda si ji tam kupuju. Potom jsem si tady koupila takovouhle směs salátu. Já to mám hrozně ráda právě, když si udělám takovýhle salát třeba na večer, taková druhá večeře, když si udělám třeba takhle salát, mozzarellu, do tohoto bazalkové pesto, nějaké rajčátko a dám si k tomu třeba takhle lehce opečenou právě tady tuhle veku, takže to jsou takové moje lehké večeře. A ještě jsem si tady udělala radost a koupila jsem si v Lidlu právě tady tenhle jejich sushi set, já to mám strašně ráda. A já teda bohužel těm rybám moc nedám a to je tak nějak asi jedna z mála variant, jak do mě dostat nějakou rybu a nějaký ten vitamin D, tak nějak v té přirozené formě, tak jsem si tady udělala takhle radost a pro tentokrát jsem si koupila i takhle dvě balení sushi. No a já už se tady takhle chystám na takový levnější oběd, koupila jsem tady takhle v tom Lidlu tofu, tady ty krájený rajčata, cuketa, tady ta cuketa vyšla asi na 20 korun, možná necelých 20 korun, tak jsem byla celkem i milá překvapená, že cuketa 20, tohle stalo asi zhruba 30 korun, tady ty račata taky zhruba 30 korun, mrkev, ta byla úplně za pusu. Budu tady zpracovávat tady takovouhle jakoby už takovou zvadlejší papričku, takže tu do toho počítat nebudu, mám tady jednu cibuli, dva stručky česneku a přidám k tomu i trošku té červené čočky a podávat to budu z rýží. A posto bude jednoduchý, já si de facto všechno nahážu, všechno do té jedné wok pánvičky, začnu cibulí, potom přidám mrkev, tofu, papriku, česnek, potom přidám cuketu a chvilku to spolu orestuju.
Zaliju to tady těma krajnýma rajčatama, trošku to ještě dokořením, trošku to i dosladím, protože podle mě ty rajčata budou trošku kyselější, tak ať je to aspoň takovým sladkokyselým nálevu. A až to bude skoro všechno hotové, tak tam přidám trošku červené čočky a udělám takovou jakoby menší omáčku, nebo uvidíme, jak to bude mít konzistenci, počítám, že to bude takové trošku do omáčkova a dávat to budu takhle s rýží, tak to bude náš dnešní oběd. Na závěr videa ukážu, co jsme teda s Jardou v tu sobotu dělali, co nám zabralo opravdu celý den a několik praček praní. Jestli si dobře vybavujete house tour, tak v tomhle pokoji jsme mývali ložnici a nadešel čas jim trošku přenechat více prostoru, protože tady tenhle pokoj je dvakrát větší než ten jejich dětský pokojček, tak jsme naznali, že bude lepší jim tady udělat dětský pokojček nebo to minimálně aspoň zkusit. Takže jsme se bavili tímhle celou sobotu, všechno jsme to stěhovali, všechno jsme tady vytírali, všechno jsme uklízeli, prali jsme celý den a takhle to teda vypadá, mají tady takhle krásný velký pokojček. Časem by ještě tady mohli přibít nějaké kytičky, aby to bylo takový utulnější, nějaké obrázky a zatím je to takovýhle prototyp. Ač to nevypadá, tak tenhle pokoj je teda asi nejsluněší ze všech, protože když by venku nebylo zataženo, ono to možná ani teďka nevypadá, ale venku je hrozně zataženo a ještě sněžilo. A tenhle pokoj vlastně je jeden z nejslunějších, svítí sem de facto celý den sluníčko, takže tady budou mít krásně i teplíčko, i takový příjemný prostředí, prosluněný pokoj, takže holky tady takhle zdědili po nás tady tuhle krásnou velkou ložnici. Teďka vám ukážu ložnici, jak jsme si tak nějak vyzdobili a mám z toho hroznou radost, protože ku podivu nebylo s tím vůbec počítané, že by tady někde ložnice byla, ani s tím nábytkem a jak vidíte, tak krásně jsem prostě všechno, co jsme měli v ložnici, tak jsem krásně vešla, úplně vám z toho fakt hroznou radost. A i ta postel, prostě já jsem se bála, že budem nejvíc bojovat s tou postelí, ale i tak krásně padla do tady tohohle výklenku, protože tady je nosný sloup, taky do toho výklenku takhle krásně zapadla. A podle mě to prostě, mám z toho fakt hroznou radost, líbí se mi to a jsem ráda, že jsme se do toho pustili, máme tady i nějaké jakoby dekorace, tady máme fotky holek, máme tady kytičky, mám tady svoje oblíbené mušle, takové jakoby motivy moře, tady jsme si s Jardou takhle dali i mušle a lapači snu takhle na zeď. To jsme teda nikdy dřív nemývali, takže z toho mám fakt velkou radost, že konečně jsem ho přesvědčila i na tu zeď něco pověsit. Jinak, jak jsme byli s Touškou v tom Pepku teďka v pátek, tak jsem si tam koupila i tohle krásné eukalyptový povlečení, na který jsem fakt jako čekala hrozně dlouho, že ho někde objevím. Takže mám z toho taky velkou radost, že mám takhle taky i nový oblečení, když už tady máme i novou ložnici. Jinak tady máme takový pracovní koutek nebo klidně nějaký koutek, kde se můžu líčit. Takže to je takový můj pracovní stůl. Máme tady květiny, mám tady i takovouhle jakoby kasičku na penízky, takže takovýhle drobnosti. Mám tady tiskárnu, tady ten kalax jste viděli, jak jsem skládala před Vánocemi. No, mám z toho fakt hroznou radost. Myslím si, že to tady ani nějak přeplácený nemáme a hrozně se mi to líbí a jsem ráda, že jsme se do toho pustili.